Takže, čaute lidi, já vás vítám u mého nového videjka. Tentokrát je tady, tentokrát z Minecraftu a budeme stavět, kdo bude mít lepší stavbu. A mám tady speciální hosta. Čau. Ano, je to Vendulka. A máme taky tady speciální porotu. Ale ta bohužel nemůže být ve videu, čili na obrazovce. Uvidíte, kolik z 10 tomu dává, tomu obrázku. Je to, prosím pěkně, profi porota. Tak nic, teď vám vysvětlím, jak to bude fungovat. My budeme stavět, mezi tím nás neuslyšíte, až budeme hodnotit, tak nás uslyšíte nejspíš. A mezi tím, co budeme stavět, tak budou písničky. No nic, tak jdem na to. Takže jelikož máme hotovou stavbu a zapomněl jsem zapnout to OBS, tak se ne to. Čili máme 5 minut na to.
Takže já jsem na 5 z 10 od mámy. Od poroty, ne od... Takže kolik? No a abych za chvíli nemusel dělat kurýra a běhat do něčí práce kvůli světlu na grill. Máme tu už tradičně spolupráci s Cashback. Kolik? 5 z 10 mi dala porota naše. To je neskutečné. 5 z 20 dohromady. Z 10? Porota dává Z 10 je to z 5 a já dávám tak, no, 3, takže dohromady 8 z 10. 8 z 10? 8 z 20, promiň. Z 10? Ze začátku. Dohromady. Tak teď jdem ke mně. Neděli... Z téhle strany. Ty vlasy se mi nejvíc povedly. Oni poradí mě hodně zpětno. 4 z 10. Kolik dáváš? 3 z 10 tak. Kolik? 3 z 10. 7 z 20? No, přesně. To je dobrý. Proč jim to dal? To musí to být tam. Nevím, protože nechci. Tak teď jdem na druhou stavbu a téma bude... To bude zase téma. Takže téma je pes. Teď si dám vybrat bloky. A ještě musí nám paní porotkyně, musí kolik minut na to bude. Takže máme 4 minuty, což to bude dost těžký. Ale uvidíme, jak si s tím poradíme. A to, jestli to nedokážem, tak to bude budoucí problém mě a Vendulky. Tak jdeme na to si sebrat materiály.
a máme tu konec. Čili se jde hodnotit. Ano, to já se netěším, protože vidíte, jak to má vypadat. A do prkínka. No, tohle je bendulky. No, Kolik z 10, paní porodkyně? já tomu dávám, no, 2, 1. 2 z 10 podle paní porodkyně. A já taky, 4 z 10. z 20. Z 10. Takže teď jdeme krabičku. A protože krabička by byla moc jednoduchá, tak na to máme 1 minutu plus porota je ještě zlejší. Nebo zlá je furt. Čili to bude 2krát tak horší. Takže můžeme jít na to. 3, 2, 1. Prosím, Takže teď jdem ven ruce, no. Krabička. Ano, šalkrboxy. Ano, no, kolik tomu dáváš? dohromady. Favoritě zaplní Natáši. Můžu pro to mluvit? Takže kolik jsme říkali? 10 z 20. Dám. Takže máš půlku. No tak kolik tomu pak dáváme ke mně? Já dávám... Ale docela rychle jsem to stihl za minutu, viď? Já dávám 2 z 10. Nedá se to ani otevřít. Paní... 4 z 20. Tak to bude mastně dneska. A pak to sečteme a bude to Počkej, super. u tohohle nevím, co je. Píšu to rychle, jo? Všichni. A navíc je tady to má... A mohl si do toho Stihnul jsem dát na poslední sekundy to. i zapláj ten telefon. Jo, je. Okay. Ale to bude záběru. Já spěchám. Proč já si to tak
stěžuju, já to můžu prostě mluvit. Tak co bude další téma? To by se dalo říct. Takže teď je na řadě Labubu. Já nevím, jak to vypadá, i když to Vendulka má doma. Čili to bude pro mě oříšek. Jdem fialové. Ne, já už vím, já udělám Tyrkysové. Ne, ten Já nevím, jak, těžký. nevím, jak to udělat, čili udělám tohle. Udělej černý, ten ti doporučuji, ten je nejlehčí. Ale nevím, jak to vypadá, takže to udělám z tohohle toho materiálu, který lidi vidí, ale Vendulka ne. A porodkyně taky to nevidí. Takže můžeme jít na to? Tak Vendul, odpočítávej. 3, 2, 1, teď. Já nevím, jak to vypadá. Pořád. Kurně. Yes. Já umírám.
999 999. Takže, jak můžete vidět, mám 0 z 10 a je to čtvrtá postavička. A je to Labubu. Ano, a mezi tím, jak jste viděli to video, tak já jsem mezi tím tady udělal ohňostroj. Tak a teď nám jdeme ke mně, no. Jo, Já mám mini Labubátko takový. to je dítě nějaký, ne? No, Já bych ti dal 2 z 10. No, 4 z 10. A kolik paní porodkyně? 7. 11. 7. Ale nevíme, jak to myslela těch 7 bodů. Jako jestli 7 jenom, nebo... Tady chybí 9 bodů a bude teď poslední stavba. Co vy na to? Bude... Protože už máme více jak 20 minut záznamu, no? Poslední stavba bude. Teď to. Takže je tlapka, já vám ji možná dám, jak vypadá, jo? Takže dá se sebrat materiály. Barva může být jakákoliv. Jakákoliv. Tak to se mi ulevilo. A já nevím, máš teď zaplý, že mě slyšej? Jo. Tak ty koukej vypnu, protože já jsem... Takže je tady tlapka, bude časomíra 9 minut, pokud se nemýlím, a bude to poslední stavba tohoto videa, ale možná si potom dáme ještě malinký bonus a to bude nějaká melodická stavba, nebo možná do rozhodování do příštího videa, což příští video nevím, co natočíme, ale možná to bude zase stavění nebo něco z Minecraftu. Takže poslední stavba tohoto videa a jdeme na to, jo? Tak odpočítáváme. 3, 2, 1. teď.
to máme všichni hotový. Tak pár raket. Ke komu jdem první? Tobě. Tohle je bouračka. No to ano. No, Počkej, co tam máš napsaný? to jsou cedulky, abych věděl potom na obrazovku, kolik z 10 nebo z 20. Jo, ale kdybyste z začátku měli 5 z 10, tak je to protože to bylo na rozhřívačku. To horší to, ale možná to dám. Tak kolik paní porodkyně tomu dává? Takže mám 5 bodů z 20. To je málo. Mě to je bouračka. Víc jak já to nemůžeš mít horší. No, já to mám úplně pidi. Tohle je tlapka, jo? No, tohle je to. Kolik? No, abych... dáváš? Takže 10 bodů z 20. A já to jdu sečíst. A teď všechny ty body každý sečte a řekneme to na konci videa. 43 bodů z 50. 7 bodů, takže Vendulka je vítěz této stavěcí soutěže, ale možná to bude tím, že ta porodkyně se zná dost s Vendulkou, no. Takže možná jí přidávala pár bodů, no. No, takže Vendul, pojď ke mně, k té tlapce a uděláme outro. Takže já mám 23 z bodů z 50, Vendulka má 43 bodů z 50. A já si myslím, že pro tohle video to bude všechno. Porodkyně bohužel nemůže být ve videu, takže napište do komentářů rozhodně, jak se vám tohle video líbilo, případně jestli chcete nějaký takovýhle znova. Takže tohle bude pro dnešní video vše. Nezapomeňte dát like a odběr a komentovat a sdílet. A tohle bude pro dnešní video vše. Já se s vámi loučím a ahoj! Čau.